Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska je čtvrtek, my se akorát oblíkáme, balíme a jedeme k Honzovým rodičům, protože ty jsou pryč, tak tam jedeme vyvenčit samíka, vykoupat se v bazénu, potom odsud jedeme rovnou do fitka, odsud jedeme na nákup, potom jedeme domů, tam se najíme, večer jdeme na koncert, prostě dneska super zábavný program. Ještě cestou teda... Cestou se teda ještě stavujeme na poštu s jedním balíčkem z e-shopu. Já jsem byla včera na poště, ale ještě večer tam přibyla jedna objednávka, takže se stavíme na poště odeslat slečně Teresce tašku se čmelákem a pak razíme za tím samíkem. Dobrý den. Dobrý den. No dobrý. No dobrý den. Nazdar. Nazdar. No dobrý Nazdar. Den. No dobrý den. No dobrý den. Dobrý den. To je radosti. Čekal jsi na nás, co? To je radosti, ty jsi na nás čekal, ty jsi nás vyhlížel. Co? Ty jsi nás vyhlížel. Kdo jde ven? Kdo jde ven? Same, co to čucháš? Kamiška? Tak krásný. Nebral se do houby. Samý, co tam je? Našel jsi tam? Co tam je? Co tam je? Samé! Samé, teď to smrdí, ty jsi hrozný bahňák. Nesmrdí. No to necítíš, taková ta... Tady ta no, v tom... No je happy, no a bez smrdě pěkně. Pojď ty smraďochu. Co vtipná kombinace tohle. Je tak, když se balíte a máte na balení do fitka, tak 3 minuty. Blesková, nejbleskovější večeře, bleskový oblečení, nalíčení a vyrážíme na koncert. Jdeme na Čechomory s Martinou Parkovou, který tady hrajou v Sezimově Ústí na Hiltonu, v letním kině prostě. Tam, kam chodíme do letního kina, tak tam budou hrát a já se moc těším. Na ty jsem se hodně těšila, my jsme si totiž lístky kupovali ještě jako před karanténou, tak jsem doufala, že tady to už je natolik pozdě, že už bude situace OK a že to bude akce, která se nezruší a která už se uskuteční. Dělá takovej dobroty. Pane Kajku. Nazdar zlato, jsi tady s náma? Jak to? Zdravíme ze Zimova Ústí. Já jsem si myslela, že nehrajete. My hrajeme, my hrajeme. To je skvělý, hele. Pak 1000 pěkných tváří tady máme. Že vás mám ráda a že se s tím chci omluvit, že jsem nepočítala s tím, že mě nepustí z nemocnice. A já doufám, že mi zaspíváte mamkou, protože kluci to neumí, tak... Co? Bych byla ráda, kdybyste mi zaspívali vy. Prosím tě, přespíváš nám to, aby se to naučila, víš? No, tak začni. A kde to? No. Ne? Já dělám jenom kilo a zpívej. Ona ho neslyší. Aha, no. Mamko, nedávaj mě, mamko, ten malý děcce. To je kvistní kámen, zdravce. My už jsme doma. Koncert byl super. Bylo to teda bez Martiny Pártlový. To říkali, že ta je někde v nemocnici. Takže jí tam aspoň nějak volali nahlas na repráku, tak to bylo dobrý. Ale jinak koncert byl úplně skvělej. Byli jsme nadšený. Tak jo, jdeme spát. Dobrou.
Ahoj všichni, dobré ráno, dneska je pátek. Já jsem po józe, po snídani, teď jsem si tady udělala kavčo a jdu se vrhnout na práci. Ohledně jógy musím říct, že mám za sebe radost, protože se mi poslední dny daří cvičit fakt pravidelně každý den. Já, jak byla ta karanténa, tak co jsem vám točila vlogy, tak jsem si dávala každý den jogu. Dávala jsem si ji teda večer. A potom, jak se to tak jako rozbělo, všechno zase a začaly zase nějaký povinnosti, tak jsem na tu jogu začala prdět. Respektive vždycky jsem si říkala, tak zítra večer si tu jogu zacvičím. A vždycky jsem prostě pracovala a potom už bylo třeba 7 a já už byla hladová a potřeba jsem si dát si rychlou sprchu, dát si večeři, najíst se a na tu jogu jsem si nikdy nenašla čas. Takže teď jsem zvolila jinou taktiku, že tou jogou vždycky začínám, ráno si dám takovou 20-minutovku sama prostě podle sebe, to, co si cvičím ráda, takový protažení na půl posilování, potom si dám snídani a musím říct, že co začínám každý den takhle tou jogou, že vždycky jako se sklidním, začínám takovou krátkou meditací a potom se jako to přesunu do té jogy, tak ten den je potom prostě úplně o něčem jiným, takže z toho mám radost, že jsem si zase tady na to najela. Občas, když třeba si chci zacvičit doma, mám večer čas, tak si dám i večerní jogu, takovou jako intenzivnější, víc takovou posilovací, víc takovou potící, ale ráno si dávám spíš takovou tu klidnou a protahovací a je to moc fajn, takže jenom o to jsem se s váma chtěla podělit. No a teď se jdu vrhnout na práci, kouknu, co mi tam přibylo v mailech a tak. A potom mě čeká dlouho oddalovaná práce. To je tak, když vám někdo něco zadá a řekne, no, není na to úplně deadline, ale jako bude fajn, když se na to dostaneš nějak brzo. Tak teď dělám asi tak o měsíc díl, než bych to měla dělat, střihání videí z našeho tancování. My jsme dělali s naší taneční skupinou nějaký poslední dva tréninky školního roku, tanečního školního roku. Jsme dělali videa, kdy jsme nahrávali různý tancování, různé sestavičky a tak a já jsem slíbila, že to sestřihám a tak jsem to oddalovala, až jsem si teď tady na to vzpomněla, že jsem to vlastně neudělala, tak se na to jdu dneska vrhnout. Shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Oh, wherever in the world you may be hiding, in a while I know you come. Jsme na cestě do Vlašimi. Je to ve Vlašimi? Jo. Tak do Vlašimi. Do autobazaru. Jedeme se podívat na auto. Protože to vypadá, že bych možná mohla mít auto k 30. A jedno se nám tam líbí, takže se na něj jedeme podívat. No, to by se schovalo to autíčko až 30. za 2 měsíce. To jako bys mi ho schoval někam a já bych s ním jdu mezi, ne? To je nějaký temný garáž, bych ho zavřel. To se mi nějak nezná. To se mi moc nelíbí. Úplně jako by mrhání, to bude reznout zbytečně 2 měsíce, když bych s tímhle jezdit. No. Testovací jízda. Já už jsem řídila, tak ty to zkusí jen dát. Tady toho mini prdělu. Bych měla pro to si auto začít vymýšlet název. Že se tady jenom básil. Kdybych mě kupovali tohle, tak mu budu říkat pobež. Je to manuál, tak jsem ráda, že jsem si v těch Alpa v Janošově autě vyzkoušela to řízení s tím manuálem. Říkám testovací jízda. Ale je krásný. Tak my už jsme doma. Autíčko krásný. Řekli jsme si, že si to necháme ještě přes víkend projít hlavou, nějak promyslet. Až potom, když tak. Takže nám to nikdo nevyfoukne. A, jo, balit. Tak já se tady přesunu se zrcadlem. Řekli jsme si, že to necháme o víkendu ještě nějak si rozležet, promyslet, domyslet.
a tak, a když tak bychom pro něj dojeli v pondělí. Já jdu na poštu s balíčkem, skočila tam jedna objednávka na e-shopu, tak to chci odeslat před víkendem, tak pro svoje čistý svědomí, takže se jdu čistý pocit, dobrý pocit, ani ne čistý svědomí, no prostě chci to odeslat před víkendem. Čistý trenky, dobrý pocit. Tak, takže... Takže se jdu projít na poštu s balíčkem. Já jsem na vás lidi úplně zapomněla. Úplně jsem na vás zapomněla. Já jsem přišla z pošty a přijel hnedka asi minutu potom jsem dorazila, tak přijel taťka a já jsem k taťkovi, no a pak jsem jela zpátky, na kole, taťka mi vzal kolo s vesně k ním, tak jsme tam poseděli a pak jsem jela zpátky na kole a teď už jsem doma. Máme indickou, jsme objednali a jdeme koukat na film Taken. 96 hodin? S tím jmenuje česky. Aha. Protože je to taková pointa toho filmu. Že on unesl dceru a on nějaký bolest řekne, máš 96 hodin, aby si ji našel. Jinak. Tři tečky. A je tam hrozně legendární scéna, jak on... v podstatě to hraje Ryan Neeson ze Star Wars, ten typeček. A je tam hrozně legendární scéna jedna, kdy on poprvé, kdy mu unesou tu dceru a ta dcera s ním telefonuje. No. Zrovna když unesou a on pak telefonicky mluví s tím únosem, tak to si pak jako musíš natočit a ti řeknu, to je, protože to je úplně... Tak to vám potom natočím, tu legendární scénu. Yeah. To by bral jinda tenhle film, já jsem to ještě neviděla. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Ty vole, to je síla. Dobrý ráno. Vyrážím za mamkou, kromě toho, že jí nesu vrátit talíř, tak jdeme na procházku. Je sobota ráno, je krásně, tak jsme si řekli, si uděláme takovou nějakou dopolední, naší klasickou dopolední procházku s Lupíkem. Je nádherně dneska. Dneska bude zase jeden super den. Den jako korálek. Na skok doma, v podstatě jsem si sem přišla jenom pro kolo, procházka s mamkou byla super, rovnou jsem u mamky zůstala i na oběd, no a teď jdu sednout na kolo a jedu na skok za bráchu, chci s ním probrat to auto, chci se s ním poradit o nějakých věcech, potřebuju mu něco odvíst, nějaký peníze a tak prostě. Potřebuji se za ním stavit, tak jsem si řekla, Honza je s autem na turnaj fotbalovým, tak jsem si řekla, že sednu na kolo a dojedu se za bráchou podívat. Ty mě natáčí? Jsem toho přeměno, kdyby jsem nechtěl na záchod. Já chci ukázat svým divákům, jaký teď děláš kouzla. Tady to bude kouzlo od klíče. To někdo objel klíčem? Jo, to musím zabrousit celý a zaleštit. To byla úplně taková černá rýha, teď už to vypadá líp, ale musím ještě zaleštit párkrát. Vyrážíme do Tábora na rande. Jdeme pěšky. Chvíle jsem teda byla na jednu trošku naštvaná, protože mi řekl, ať si neberu deštník, že bude zbytečný a trošku tak jako poprchávalo. Mžilo jenom. Ale mžilo, no, ale tak naštěstí už jsem se pro něj chtěla vrátit. Jinda mi to rozmluvil a měl pravdu. Jak jinak, už neprší a zbytečně by jsem se s tím deštníkem táhla. Česká policie. Tak jsme na cestě do Tábora. Máme lístky na večer do kina na Havla. Já se moc těším, jsem na to zvědavá. Zrovna teď jsem se líčila, tak koukám na rozhovor Prostor X s Aňou Geislerovou, kde o tom mluvila, takže se na ten film moc těším. Hejvo. No a předtím si jdeme sednout někam na Véču. Někam snad ven na zahrádku, nebo uvidíme prostě, kde se nám bude líbit. Nic jsme si nerezervovali, nechtěli jsme se nějak vázat na nějaký čas. Řekli jsme si, že prostě, že budeme chtít. A až budeme moct, až Jenda přijde z turnaje fotbalového. To je charitativní zápas pro jednoho kloučka, který onemocnil nějak. Se z toho jako zbrechává
a potřeboval nějaký protézy, protože měl nějaký zánět mozku, jsem to pořád nepochopil z toho popisu a potřeboval nějaký speciální protézy z Německa, který mu udělali na míru, aby mohl líp zase chodit. Tak se tam vybíral nějaký peníze na to a hrál se fotbálek. Dobrý to bylo. A já jsem čekala právě, byla jsem u bráchy, pak jsem přijela, čekala jsem najednou, až se vrátí domů, abychom šli na véču, tak jsme si řekli, že prostě někam vyrazíme a někde sedneme. Vzala jsem si na sebe svý oblíbený šatičky ze Zary, jdu v konverskách, chtěla jsem si vzít nejdřív podpatky, ale když jsme se rozhodli pěšky, tak jsem si vzala konversky. Tady ty houstičky, to jsou domácí briošky s nějakým tvarohem a s máslem. A to je na všem úplně nejlepší. To je v podstatě důvod, proč sem chodíme. Jenom je vidím, mám úplně od ranky mouth. Taráček i s malou kravičkou. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be. Dobré ráno. Dneska je neděle a my vyrážíme na kolo. Jedou, vyzvedávají nás Jendovi rodiče a vyrážíme na takový menší cyklový let. Jedeme se najíst na Knížičák, to je tady kousek, takový pěkný výlet na kole. A jak už je to taková naše tradice, tak koukáme na radar, vypadá to, že my zase jsme mohli zmoknout, takže jenom se jako špekulujeme, kam pojedeme, jestli pojedeme, protože má pršet. No, tak uvidíme. Buď zmokneme, nebo nezmokneme. Tak, jiná možnost asi není. Ne, ona ta cesta je taková, že tam máme, že jedeme přes Kozí Hrádek a je tam spoustu různých míst, kde se případně můžeme schovat, kdyby začalo pršet. A nemělo by to být nějaký jako slejvák, že je tam šance, že tam třeba za hodinku přijde nějaká přeháňka, ale jestli přijde za hodinku, tak už bychom měli být v cíli, protože nejedeme nějaký, no, cyklový let bylo asi silný slovo, prostě jedeme na oběd na kole, tak asi spíš. Jsme na místě. Dorazili jsme do cíle a nezmokli jsme. Jindové rodiče to vzdali a jeli autem, tak tady na ně čekáme. Jsme dali dvě pivka, každý dva bechery, tak začínáme být trošku hust. Vyprsla. Jsem měla 7 piv a 1 zelenou. Já myslím, že 7 piv a 1 zelenou. Tak, vyrážíme z Knížičáku bez jídla, protože jsme se tady nějak moc jako na meníčku samý takový smažáky, kachny. A byla tam hrozná fronta, takže jdeme k vile, než začne pršet. Zalíz do deky, přece jsme trošku zmokli. A hlavně potom, když jsme seděli venku u té vily, tak jsme tam potom seděli, tak ono jak začalo pršet, tak už byla hrozná zima. Já jsem si nevzala žádnou mikinu, seděla jsem v triku, jsem strašně vymrzla, jsem úplně drkotala a dojeli jsme v dešti teda zpátky, ale ono to už byl kousek, takže v pohodě. No a teď se tady jdu, udělala jsem si kavčo, jdu se tady zababušit do deky a jdu se něco pustit, na něco koukat. Potom ještě později odpoledne se tady chci pustit do úklidu a chci dojet na nákup, ale teď se těším, že se tady chvilku poválím. Koukáme na pomádu. To poprvé v životě vidím v angličtině. A nic, povídám si s foťákem. A pustili jsme se do úklidu bytu. To je chcanec. To doufám, že to teda ta moje slunečnice tam vydrží. Jo. Takovouhle průtrž. A vidíš tam tu malou květu? Ten malý kvítek tam? No, zatře? Vidím, no. Vidím. Je tam nový kvítek. Tam dělá véču? Teď jsem se zastavil. Takže zase mi si zapřál. Tak ji udělám. No, to jsem.
se nedá žrát, ale tak. Bože můj, vždycky překvapí, co z něj vypadne za fórek. Pustíme si nějaký film. Teď jsem si uvědomila, že jsme vám vůbec neřekli o tom Havlovi včera, že jsme vám jako nezhrnuli ten film. Byla jsem z toho trošičku zklamaná a čekala jsem od toho víc. Bylo to takový jako plochý, čekala jsem, že to půjde nějak víc do hloubky a takový to bylo, jen to byl takový trošku jako popis těch událostí. Tak to jako skákalo v tom čase, že tam bylo jako 68, potom najednou Charta, potom 89 a tak to bylo takový nějaký... A tam v podstatě ani nebylo jako vidět? No. Nebo nějakým způsobem vysvětlený, proč všichni Havla chtěli za prezidenta? No a jako... získal ty lidi? No a bylo to bylo tak... jako hrozně povrchně u té Chartě. A bylo to ale... takový jako, mně to přišlo jak když zrychlený, a v podstatě, kdo třeba se jakoby trošku o to zajímá a ví, o co jde, tak vlastně tam nebylo nějak nic úplně jako novýho. Do toho tam bylo tak jako zvláštně udělaný takový, jako kdo jste to viděli, tak víte, o čem mluvím, takový to, jak to byl vlastně klasický film, jakoby tak až jako dokumentární trochu. A do toho tam vlastně najednou bylo sem tam takový, jak se tam jakoby otevřela ta stěna a vlastně to bylo jako kdyby kdyby se to odehrávalo na jevišti v divadle, což mi tam přišlo takový nějaký zvláštní jako až napasovaný, takový trochu navíc mi to až přišlo takový nějaký nějak, nevím, jako napište sami schválně, jestli jste to viděli, jak se vám to líbilo, ale já jsem z toho byla taková lehce zklamaná. Největší zážitek z kina bylo, když jsem se rozsekal. To bylo super. To bylo super. My jsme vcházeli do toho kina a my jsme tam šli jako lehce pozdě, třeba s dvouminutovým zpožděním a už bylo zhasnuto. A Honza ještě nes jako kelímky s pitím a rozštípal se tam na těch schodech, jak šel vlastně, jsme šli nahoru na ten balkon, tak šel a na těch schodech se jako rozty... A já jsem šla před ním a jenom si šla zadu mění, teď jsem se otočila za sebe. Tam Honza takhle ležel na těch schodech, vyvažoval ty kelímky, aby to nerozlil. Nerozlil. Lidi samozřejmě z toho měli srandu, že jo, ty se tam mu vysmáli. No, byly v něj jenom bílý zuby ve tmě, jak jsem že to neměli. Krysy jedny. Tak ty bys si se taky tam byl libitovaný. Bylo to vtipný, byl to vtipný pán. To normálně na ty dutí schody, že to zadumělo. Ale film jako, nebylo to špatný, nebylo to, že by prostě to bylo nějaký, že by jsem se tam nudila, ten film celá uběh. Bylo to takový zajímavý vlastně třeba jakoby poznávat ty lidi, kdo je kdo, protože tam třeba nebyli jmenovaný, ale některé ty postavy tam byly vlastně na základě reálných osobností, jako třeba Landovský tam byl. Mě ten film celá jako utek a docela mě vlastně i jako bavil, ale když to tak jako zhodnotím zpětně, tak musím říct, že jsem od toho čekala víc a není to teda film, na který by jsem se třeba... že by jsem se hrnula, že si to musím pustit znovu. Prostě bylo to takový horizontální, málo vertikální. Jdem dělat tu véču. Uklizený byt, povyšený prádlo. Tady to byl fakt super víkend. Zítra se jedeme znovu podívat na to auto. Brácha mi dokonce domluvil kamaráda, automechanika, který se tam dojede podívat s náma, aby to auto vlastně projel a poslech si, kouknul se, jestli tam není něco špatně, jestli tam něco neklepe, jestli prostě věci, které my laici nepoznáme, takže z toho mám radost, takže se zítra jdeme znovu podívat na autíčko a jestli ten bráchův kamarád řekne, že je tam všechno v pořádku, tak si ho snad odvezeme. A víkend, super víkend plný výletů, pohybu, sportu, bylo to fajn. Takový víkendu by mělo být víc. Máme véču, máme vepřovou pečení, já jsem si tam přidala trošku kozího sýra, zeleninku, zeleninový chipsy a vybíráme, co si pustíme. No a tohle, ten Jurassic World, když je to čtvrtý v Česku, je to kravina. No tak ty mi řekneš, že se nechceš koukat na žádnou šajza. Chci si pustit na led, myslíš ledově ostří. No, tak. A co ty, už jsme jo, tak jo. Ale, co? Depka, no, ale to nevadí. Ok. To je pěkný film. Loučíme se, jdeme spát, mějte se krásně, díky, že jste se dívali a vidíme se příště u dalšího videa. Čauky!